Johne, tak ty jsi asi tak krté, ale já jsem se dneska pohádal s Marií a ty prosím musíš dropnout znova fotku ze baru. Já nevím, proč to zase John postoval. Já vás vítám u další reakce na Bigeho video, tentokrát je to z channelu Taky Bige, což je vlastně druhý channel Bigeho, takže nezapomeň dát odběr i tam a nezapomeň dát odběr i mě samozřejmě, protože bych byl rád, kdyby se tenhle rok hitnuli 500 000 odběratelů, splníme to, myslím si, že jo. A nezapomeň taky, že pod kódem MGFITMAN5 máš 5% slevu na celou objednávku Jim Beamu a platí to i na Slovensko, no a taky, že streamu každý den na www.kik.com/MGFITMAN, odkaz máš v popisu videa. Jdeme na to, dámy a pánové, dneska se totiž podíváme na to, jak John Mariánek zničil život Stevenovi. Petardy, brosky. John Mariánek Stevenovi zničil život a tentokrát to vypadá, že to je o něco vážnější. Během? Počkej, jakože fakt, jako real? Já jsem se to nebude real a ono to asi teda jako myslí vážně Bige, takže já bych vám dokoukám celý video určitě. Toho, co jsem jen tak projížděl Instagram, tak na mě vyskočilo tady tohle Stevenovo video. Johne, tak ty jsi asi tak kretén. Já jsem se dneska pohádal s Marií. A ty prosím musíš dropnout znova fotku ze baru, i když jsem ti asi psal několikrát, asi 14 dnů ti vsetí. To je ošklivý, no, jakoby. Snažím dopsat, že si chci s tebou pokecat a takhle. Ne, ty prosím musíš dneska prostě dropnout fotku ze baru, když se zrovna pohádám s Marií. Takže Marie mě vyhodila. Teď, jestli to je pravda nebo ne, kámo. Já mám tady kufr a jako kam mám dneska... prostě kam mám dneska jít, no, do hotelu, ne, brácho, ty vole, jako dospělý člověk, prostě se tohle stane. Pak děkuju, Johne. Hlavně, že když jsme to tam točili, tak si říkal, jo, to bude... Tady se hnedka děje několik věcí, ke kterým bych chtěl něco říct, jednak, okay. Když tady tohle na mě vyskočilo poprvé, tak jsem si říkal, pak mi došlo, že John Mariánek po dlouhé době přidával fotku na svůj Instagram, okay. Ve které psal něco ve stylu, jsem zpátky, nebo respektive byl to Instagram. Kde to točí Bige? Někde ty jo, na chillu, někde v hotelu si točí videjka týpek. Instagram post, napsal tam. To je dobrý, to se mi líbí, ty. Ale jako Bige jede bomby. Něco ve stylu, jsem zpátky a přidal tam znovu fotku, kde Steven byl v tom baru. Nicméně... No, hej, chat, to je dobrý nápad, to si udělám taky něco takovýho, ne? To je dobrý. Je něco, co už se dávno stalo. To je něco, kde už se jednou kvůli tomu Steven se svou přítelkyní pohádali, což jsme tady taky v nějakém videu řešili. Je v Indonésii, na Bali. Nice. K tomuhle bych chtěl dát ještě takový rychlej dodatek, protože... A už prší. Že... Jo, to dotočil potom. V době, kdy se Steven s Marií měli údajně pohádat nejvíc, nebo byly taky ty prvotní hádky z toho, kdy vyšlo to video ze klubu, tak Steven s Marií dělali reakce na ty videa. A je okay. To, co jsem říkal přesně v té mé původní reakci na tohle celý. A to je to, že když jsi s někým ve vztahu pohádaný, nebo tě něco fakt štve, tak si nemyslím, že to, co by tě fakt tak štvalo, tak bys byl ještě schopný si sednout před kameru a reagovat na to. Jo, to je pokud, oni fakt jako na... To se jako souhlasím, jestli to není zase nějaký uměle vytvořený hrot, no. Instagramu to prezentovali, že jsou pohádaní tak moc, že se chtějí rozejít a tak dál, nebo že ta Stevenova přítelkyně se s ním chce rozejít, ale zároveň v ten stejný okamžik spolu točej reakce jo. Na ten klub. Myslím si, že to je jako če, to se shodem, to je hodně susno. Že kdyby to tak moc štvalo, tak by se na Stevena vykašlala a řekla mu žádnou reakci s tebou prostě točit nebudu, víš, do p***le nebo něco takového. Takže... Ale někdy už stačí fakt jako málo, no. Třeba v jednu chvíli vám to vadit nemusí. No a v druhou chvíli prostě vám to může při nějaký situaci v nějakém afektu vás to prostě může vytočit, no, o to víc, než to bylo, že jo. Víš, tam jde o to, že oni se pohádali, Bůh ví, kvůli čemu se pohádali, když jenom plásnu, já nevím, jo, jenom čistě můj názor. Pohádali se kvůli tomu, že Steven tamhle někde flirtoval s nějakou holkou. No a do toho si teďko spojila jedno k jedný a vlastně si uvědomila, že Steven byl ve baru a teď jí vlastně asi došlo, že možná tam ještě něco dělal dalšího, takže těžko říct. To jsem tady chtěl dát ještě takovou vsuvku, co na tom celým je trošku zvláštní. A tohle byla akorát repost té fotky, takže stará fotka, která se znovu repostla a John Mariánek to přidal, jakože pravděpodobně znovu plánuje natáčet videa. Podle mě teda to asi John Mariánek jako nemyslel, jakože, že by mu chtěl uškodit. No to jako takovej... comeback post. A jo. Na základě toho v tom případě, tady tohle celý by mělo být o tom, že Stevenova přítelkyně viděla ten Mariánkův post a rozhodla se, že na základě toho vyhodí z bytu. A... Nemyslím si, a možná to jenom Steven použil jako zástěrku pro to, co doopravdy udělal. Je tam ještě dost zajímavých věcí, postupně se k tomu dostaneme. Okay. Pohodě, Marie, to pochopí, kámo, jdeme zase do sparu. Content. No a když se něco stane, tak si říká... Já si myslím, že by měl být Steven jako hodně vděčný Mariánkovi, protože bez Mariánka by Steven nebyl nikdo. Říkal, že mi nějak pomůžeš, vole, a pěkný hodno, vole. Takže
Pomohl ti si myslím, že víc než dost v tvým životě, kámo, myslím, že ti ho otočil na ruby a tak no. Díky Johne. Takže tady hnedka byl nějaký flame na Johna, že mu ani nepomohl, že mu dlouho neodepisuje, což je věc, ke které bych se chtěl dostat, ale když jsem tady tohle viděl, tak jsem byl přesvědčený, že to je real, že to je skutečný, že okay. Steven opravdu vyhodila přítelkyně. Měl jsem chvíli pocit, kdy jsem si říkal, Steven celou dobu bydlí u přítelkyně, jo, přítelkyně má byt, on tam bydlí, není to nějak společný byt, že ho může jen tak vyhodit, je to fakt. Já si myslím, že to jako není tak no, že nemůžeš jen tak někoho takhle vyhodit. 100% její byt. A taky otázky, jsem si říkal, jak je vůbec možný, že jenom na základě staré fotky by byl někdo schopný ve vztahu tě vyhodit z baráku na yes. základě fotky. Jako jsem reálně zvědavý, co z toho vyleze jako. Která je víceméně nějaký vyhrabání z minulosti a nevypadá to jako něco, co by bylo zrovna nejvíc horký, ale hele. Říkal jsem si, co já vím, možná to mezi nima skřípalo a tohle byla jako taká třešnička na dortu, co no, já vím. To bylo do té doby, kde jsem si pustil video, který bylo jako první. Mě totiž vyskočilo tady tohleto, kde Steven jel po ulici, ale předtím bylo ještě jedno video. Okay. Já nevím, proč to zase John postne, já se to nemůžu, když bar už máme za sebou. Já jsem fakt na nikoho nešahal. Jo, vážně? Teda... Mám ti ukázat teďka? Ne, a... Tady se podívat, tak si... Jo, se směje, kámo. To je stejček, syně. Steven trošičku pousmál, což... Jo, ten moment si říkal, OK, tohle je docela vyhrocená situace, proč by ses při tak vyhrocené situaci pousmál? Ale dobře, necháme to dál. Ale jako, jo? Nic jsem toho sítil neměl, takhle jsem to nemyslel. To co je, kámo, takhle v životě do tebe nebude holka strkat, kámo. Jo, já jsem toho sítil nic neměl, ale... Ale fakt, já nevím, proč to se pousmál. A ještě si to budeš tohle, jako jestli tohle je fake, tak je to spíš jako velký ponížení pro tu holku, kámo. Jako, jedna věc je udělat fake video s přítelkyní, který bude vtipný, a druhá věc je udělat fake video s přítelkyní, který tu přítelkyní zesměšní a poníží vlastně. Pojď, se se mnou ještě budeš hádat, vole, ještě teďka si můžeš. No, kámo, ještě se to točí, jako tohle je, no. GG, Steven byl vyhoštěn. Pust mě ven, pust mě dovnitř. Jo, OK, takže takhle rychle mu zbalila věci. Hned takhle přišla, bum, Steven zbalený a jdeš pryč. Ještě takhle mu dala věci, OK. To vypadá, že to je z koše na prádlo, ne? Tady na něj ještě jako bonus vyhodila prádlo. Počkej. Na ten kufr. What the fuck, kámo. Jestli je to vtip, tak je to hodně blbý vtip. Tak a tačka to důležitý. Kámo, a ještě by si to celou dobu natáčel takhle. Ok, dobře, lhal jsem, nic důležitého tam nebylo. Bylo to v jiném videu, ale ještě přijde. Ok, dobře, já jsem trochu nevykalkuloval. Bigger nás nakepoval, kámo. Při téhle celé věci mi přijde nejdivnější to, a to proč si myslím, že tohle celý je fake. Ok. Ten herecký výkon. Jo. No minimálně ta hádka jako taková. Jo. Působí hodně přesvědčivě. Jako fakt. Cože? To ne, kámo. Za mě ne teda. Ale není za mě úplně běžná záležitost, když seš uprostřed hádky. Tak by si celou tu hádku natáčel. Jo no. Jako jen tak z ničeho nic. Byste... A tak lidi jsou divný, no, aby potom měl důkazy, že hele, kámo, dívej, ona byla m***orco, koukej, to jsem si natočil. Takhle vzal telefon a takhle začal natáčet. Leda bys měl třeba pocit, že může dojít k nějakému domácímu násilí nebo něčem, co bys potřeboval mít fakt jako třeba nějaký důkaz, ale tady... Poustne, se to nemůže. Tady mi nedává úplně smysl, proč... Tady tuhle tu hádku by si Steven jen tak od někud začal natáčet. Jakože uprostřed téhle hádky, kde pravděpodobně přijde o svůj dlouholetý vztah, tak by mu najednou docvaklo, já z toho můžu aspoň natočit content na Instagram. Já si upřímně myslím, že celá tady tahle situace je fake, že to je nahraná scénka. Jednak protože se mi nechce věřit, že jenom na základě jednoho instagramového postu, tak by vás holka vykopla zbyt. Kámo, jakože brácho, ženský jsou někdy fakt jako divný. Někdy jsou fakt divný, kámo. Obzvlášť na základě postu, který ani není nový, je to něco, co jste v tom vztahu už rozebírali a něco přesto jste se víceméně přenesli, takže to mi tam moc... Nic proti ženským, jo. Zároveň mimo to, že by to mohlo být fake, tak tam taky docela dost lidí psalo, že by to celý mohl být jenom jako takovej bait na to, že Steven se bude vracet za Johnem do Ameriky. A ono by to celý dávalo smysl, protože... Jo, to je John... možný, no, to je možný. Co pro Johna by mohlo být jako lepší comeback po tom měsíci, než vydat video se Stevenem, série, která je oba dva extrémně proslavila a zároveň tady takhle by to mohli pěkně navázat, že Steven byl vyhozený svou přítelkyní z domu a z toho domu jde rovnou na letiště. Jako tak to jsem zajít, co z toho vyleze ve výsledku, no. A letí za Johnem zpátky do Ameriky. Za mě dává mi to ze všeho asi tak nějak největší smysl. Každopádně pokud to doopravdy je real a není to fake, což za mě je malá pravděpodobnost, myslím si, že to nahraný, ale kdyby to náhodou fakt nahraný nebylo, tak...
Přeju Stevenovi, aby se držel, to věřím, že asi není úplně jednoduchá věc. Aby to nebylo málo, tak John Mariánek ještě přidával tady tohleto do storíček, kdy prostě jenom napsal bruch, co bra. Se to zase dneska děje, lepka no, emoji, no. A od té doby nic nepřidal. Prostě přidal tohle jedno stories a... Prostě bra, co se to dneska děje. Vůbec se k tomu nějak víc nevyjádřil, což o to víc mi přijde, kdyby to bylo real, tak John Mariánek by se chtěl alespoň trošičku obhájit. To si taky myslím, no, okay. Steven ještě nahrával jedny docela dost podstatný Insta stories. Okay. A vidíme se na ně. Čau, všichni mi píšete, že jsem v pohodě a kde jsem skončil, tak nemusíte mít strach. Já jsem ve skladě, třeba to ujde, ale... Cože? Kdybyste měl ve skladě? V jakým skladě? Někdo nějaký podnájem v Praze, tak určitě lepší jak tohle. Steven má sklad s krabicema. Potom je tady další video, kde... A co to je jako za sklad? Má prostě matraci ve svém skladu. Ale nějakou dobu to tady přečkám, ale mezi těma zaprášenýma krabicema na matračce se to fakt nedá. Co má starožitnosti? Natáčí videa. Ano. Mám pocit, že i ta matračka se trošku vyfukuje. Vyštrefal jsem tady takhle čínskou polívku. Zároveň je mi divný, že tady v téhle situaci za mě jedna z prvních možností, kam bys šel, by bylo buď to za nějakým kamarádem, anebo za rodinou. Jo, chápu, no. Někdo nemá tu příležitost i za rodinou. Já nevím, já asi bych šel na hotel. Normálně bych si buknul hotel, abych se vyspal v klidu, dal bych si snídaní na hotelu, kámo, easy. Za easy. Kamarádem, ale přijde mi až moc zvláštní, že by Steven neměl tu ani jednu z těchto příležitostí. A fakt ta poslední možnost, kterou by měl, by bylo jít spát k němu do skladu. Na 99% si myslím, že tohle celý je fake, je možný, že to je reálný, ale nemyslím si to. Dámy a pánové, můžete napsat vy do komentářů, co si myslíte. Je tento příběh založen na skutečnosti, anebo je to pouhá fikce? Odběr se zvonečkem, like na video, zdarec.